sedlo jako takový vypadá hrozně jednoduše, ale je to neuvěřitelně komplexní produkt. A my si k tomu produktu ještě přidáváme vlastně tu digitální nadstavbu a k té digitální nadstavbě ještě úplně nový proces, jak to sedlo vzniká. My vlastně postup, který teďka uplatňujeme v rámci aditivní výroby a celého toho procesu, tak vlastně neexistuje. 3D tisk je u laické veřejnosti často spojován s 3D tiskem z filamentových materiálů. To je skvělá technologie, které se říká FDM a která je úplně perfektní pro prototypové díly. V případě tohoto sedla však využíváme průmyslovou technologii Multijet Fusion, která umožňuje realizovat tento díl na daleko vyšší úrovni, s vyššími mechanickými vlastnostmi, s lepším povrchem a s celkově lepší funkcionalitou. Vidíme, že klasické produkty jako lyžařské přilby nebo přilby na kolo, sedla, postupují znovu reengineering a znovu se zkoumá, zda by mohly mít nějakou jinou nebo vyšší přidanou hodnotu. To je něco, co právě umožňuje aditivní výroba díky tomu, že dokáže vyrobit v podstatě konvenčně nevyrobitelný produkt. Na posedlech se mi líbí, že taky tam není 3D tisk jenom proto, aby tam byl 3D tisk, že to není na sílu, že se používá tam, kde má tu vysokou přidanou hodnotu. To, co je potřeba tvarovat, ale zase prostě pro tu pevnou kostru se používá ideální materiál, který je pro to vhodný. Takže z tohohle pohledu se mi to líbí, jak by se to mělo řešit. Nemám rád projekty, kde se tlačí 3D tisk za každou cenu, jenom aby z toho byl free marketing. Ta cesta, jak jsme dospěli k vlastní estetice toho sedla, začala nějakým hledáním pružné struktury, která nejlíp odpovídá potřebě při jízdě, potřebě toho zákazníka, potřebě výkonu toho sedla, jak se má chovat. A samozřejmě, že existuje velká spousta různých pružných struktur, které jsme mohli použít, ale bylo by to o tom vzít nástroj, který vymyslel někdo jiný, a použít ho pro svůj vlastní účel, takže pak bychom se vystavili riziku, že to sedlo bude vypadat stejně jako sedlo designérů z různých škol nebo něco, co už někdo používal. A my jsme věděli, že tohle není cesta, ale že potřebujeme vyvinout vlastní pružnou strukturu. Skvěle odpovídá jednak potřebě toho sedla na výkon, jednak je to přitažlivá estetika a jednak to odpovídá i technologii výroby. My když jsme na začátku té cesty toho návrhu dělali nějaký průzkum, jak se chovají různá sedla na trhu, tak například u pěn mám polstrování, tak ta pěna má nějakou paměť, nějakým způsobem si pamatuje a nevrací mi zpátky tu energii. Na rozdíl od naší struktury, která se chová jako pružina, kdy tomu jezdci vracím část energie, kterou on ztratí vlastně při tom záběru. V momentě, kdy já chci začít produkovat něco ve velkým, jako třeba cyklistické sedlo, a chci pokrýt zákazníky na celém světě, tak to bych řekl mass customization. A v tu chvíli je potřeba najít nástroj, pomocí kterého splnit konkrétní potřeby všech lidí na světě, který se lišejí, tak abych já vždycky mohl pro ně vyrobit ten nejlepší produkt. Je to jako navrhovat vlastně dům pro všechny lidi na celé planetě, tak aby každý dostal ten nejlepší dům, který sedí právě jeho potřebám. Mass customization je něco, co má smysl určitě ve spojení s lidským tělem. Ať už jsou to pomůcky, jako jsou ortézy, protézy, tak samozřejmě i sportovní vybavení nebo pracovní vybavení. Tohle je určitě jedna z oblastí, kde to má velký význam. A nejedná se jenom o komfort, ale jedná se samozřejmě i o zlepšení funkcionality daného produktu. Digitální fabrikace je klíčovou součástí toho produktu. Pružná vložka je 3D tištěná speciální technologií Multijet Fusion a umožňuje nám obrovskou rychlost toho vývoje, kdy my jsme opravdu schopni jeden den sedlo upravit podle zkušeností jezdců a druhý den ho máme v ruce. Když to hodně zkrátím, tak opravdu během týdne můžeme mít novou iteraci a přizpůsobit se aktuálnímu feedbacku od testovacích jezdců. Zároveň ta výroba je škálovatelná, to znamená, já můžu začít vyrábět malou sérii, ale stejně tak můžu zapojit do výroby stroje po celém světě díky tomu, že jediné, co oni potřebují k výrobě, je soubor 3D tiskových dat.